Jmenuji se Tomáš Kopečný a jsem náměstkem pro řízení sekce průmyslové spolupráce Ministerstva obrany České republiky. Mou prací je rozvíjet technologickou základnu domácího obranného průmyslu. Český obranný průmysl má více jak staletou tradici a v mnoha oblastech jsme světovou špičkou a inspirací i dnes. Víme, co máme. A chceme, abyste to věděli i vy. Pane náměstku, 1. ledna vznikla sekce průmyslové spolupráce při Ministerstvu obrany. Můžete ji představit? Určitě. 1. ledna tohoto roku znovu vznikla sekce průmyslové spolupráce a de facto v sobě integruje vše, co se týká nějakým způsobem technologií, průmyslové výroby, výzkumu, vývoje, který se týká právě obrany a bezpečnosti. Když jsem řekl, že znovu vznikla, tak je to fakt, protože ona už existovala od roku 2014, pak v roce 2019 byla tedy zrušena, na místo sekce fungovala tedy pouze pod odborem tato agenda a od letošního roku je to podle mě správně opět na úrovni tedy sekční, tedy náměstkovské, protože ta agenda skutečně si vyžaduje především ve vztahu k zahraničním partnerům co nejvyšší postavení kvůli tomu, co je vlastně její hlavní náplň. A už několik let dostávám dotazy, proč to vlastně děláme. Odpověď je jednoduchá. Protože český obranný průmysl za to stojí. Tím hlavním úkolem je rozvíjet domácí obranný průmysl. A vzhledem k tomu, že ten je z více jak 90% závislý na exportu, tak až do doby příchodu koronakrize to tedy bylo především o podpoře na zahraničních trzích formou různých delegací, misí, veletrhů, které jsme organizovali. Samozřejmě to samé i pro naše zahraniční partnery v Čechách a na Moravě, ale vlastně v tomto pokračujeme těmi, řekněme, novými cestami i po příchodu koronakrize. A skutečně tím hlavním shrnujícím smyslem té sekce je rozvíjet domácí obranný průmysl a chápat ho jako důležitou a často i zásadní součást obrany schopnosti země. Bezpečnost není samozřejmost. A obranný průmysl je klíčovou součástí obrany schopnosti každé země. Stejně tak je důležitý i pro ekonomiku, zaměstnanost, technologický rozvoj i prestiž zahraničí. V jakých odvětvích vidíte jeho sílu? Český obranný průmysl se za posledních 30 let výrazně změnil. My jsme tady po právu hrdí, že máme tradici, která sahá přes 100 let dozadu. To, co se k nám vlastně, řekněme, dochovalo z té doby, tak je, řekl bych, taková provázanost na ty tradiční odvětví pro pozemní síly i vzdušné síly. Zároveň je to něco, co tady bylo dlouhodobě uchováváno i skrz ten lidský potenciál, protože je to strategický sektor, který nemůžete vybudovat ze dne na den. My tady skutečně těžíme z té více jak staleté tradice, ale zároveň za těch posledních 30 let došlo k fenoménu, který je i ve světě nevídaný, a to je k výrazné privatizaci. Tam si myslím, že nastoupil ještě jiný fenomén, a to, že se ty firmy musely probít na to výsluní na těch zahraničních trzích. V době 90. let a výrazné demilitarizace po celém světě jim nezbývalo nic jiného, než zkrátka se uplatnit skrz ty svoje schopnosti, často ve velmi specializovaných oblastech. Co nám tady zůstává jako dědictví, zase jako desítky let dozadu i z období socialismu, je jednoznačně oblast technologií z ochrany proti zbraním hromadného ničení. Dále to jsou radiolokační technologie, pasivní sledovací systémy a z těch nových, nově nastupujících tady máme zase velkou výhodu ekosystému civilních technologií a civilních firm, které působí v kybernetické oblasti i v oblasti vesmírných technologií. V neposlední řadě bych taky zmínil ty opravdu tradiční výrobce, Česká zbrojovka, Meopta, Tatra. Mohl bych jmenovat i další konkrétní firmy, ale principiálně si myslím, že tady zkrátka nám zůstalo několik silných velkých hráčů, výrobců finálních produktů a desítky až stovky excelentních technologických firm, které se spíš zapojují do těch dodavatelských řetězců. Abychom jenom nechválili, v čem je potřeba popobíjenou v českém obranném průmyslu? Myslím si, že hlavně v tom, aby více komunikoval s zbytkem Evropy a zbytkem světa, protože těch výrobců finálních produktů je u nás opravdu minimum. Klíčové pro naše firmy a pro celkový technologický rozvoj, pro ekonomiku je zapojování se do
velkých skupin, velkých konglomerátů jako dodavatelé co nejvyšší úrovně, tedy aby byli na tom potravním řetězci co nejvíce nahoře, protože tam je potom samozřejmě nejvyšší přidaná hodnota. Kvůli transferu technologií, kvůli integraci těch nižších řádů dodavatelského řetězce. Myslím si, že nejenom v rámci Evropy a světa, ale i v rámci samotné České republiky je důležité, aby se zkrátka ty naše firmy a naše výzkumné organizace otevřely do maximální možné míry tomu civilnímu světu, civilnímu výzkumu a vývoji. Našim excelentním univerzitám, které, jak jsme zjistili, zvláště během posledního roku, opravdu touží potom se i na obraně a obraně schopnosti země více podílet, ale často neví, jak to vlastně komunikovat. A tak občas potom dochází k tomu, že spíše než do českých ozbrojených sil dodávají ta svoje řešení nebo ty výzkumné projekty někam do zahraničí, což je velká škoda. Takže si myslím, že ta hlavní výzva je využít maximálně potenciál, který máme tady, pracovat na technologiích s co nejvyšší přidanou hodnotou a zapojovat se do těch evropských a světových dodavatelských řetězců, těch velkých konglomerátů. Bezpečnostní komunitou rezonuje pojem strategický podnik. Někdo se snaží tu definici zúžit na státní podniky ministerstva obrany, ale ty mají různě úspěšný boj o zakázky, řekněme to takhle. Vy si myslíte, že by pod pojmem strategického podniku měly být zahrnuty i významné podniky v soukromých rukou, které jste už vzpomněl, Tatra, Zbrojovka, Silerbelo? Je důležité tu debatu začít od jejího hlavního smyslu, to znamená zajištění obrany schopnosti České republiky. A my jsme tady skrz, jak jsem říkal, nevídanou masivní privatizaci tohoto strategického segmentu z hlediska státu přišli o drtivou většinu veškerých výrobních i vývojových kapacit. A při budování plánů obrany a rozvoje schopností ozbrojených sil se samozřejmě vychází nejprve z identifikace hrozby, z její definice, rozpracování její povahy, nějakému teritoriálnímu nasazení a nasaditelnosti. Z toho potom vychází samozřejmě plán rozvoje schopností. To je všechno řešeno na úrovni aliance a máme i svoje vlastní plány. A v tom dalším kroku, potom co si teda řekneme, co je ta hrozba a čím na ní máme být připraveni, tak je samozřejmě si nutné říct, jakými technologiemi a technikou naplníme tyto požadované schopnosti. A tam jako každý sebevědomý stát, který má nějakou průmyslovou základnu a jakože my máme opravdu poměr průmyslové výroby na HDP dlouhodobě, jeden ze dvou nejvyšších v Evropě, je nutné si říct, jak moc jsme ochotní být závislí na nějakém partnerovi ze zahraničí a nakolik jsme schopní a ochotní vlastně zainvestovat do toho, aby to bylo vyráběné v Čechách. Protože v případě jakékoliv krize, nebo širšímu nasazení našich ozbrojených sil, tak je samozřejmě nutné brát v potaz možnost zavření hranic, narušení těch dodavatelských řetězců i z důvodu třeba vytížení té produkce pro naše partnery, kteří to potřebují v ten samý moment. V momentě, kdy ten finální výrobce prostě to bude chtít pro sebe, tak ať už se týká o vakcínu nebo o zbrojní materiál, vojenský materiál, tak logicky. Vždycky je potřeba z perspektivy každého státu zajistit svoji potřebu jako první. Tím se tedy dostávám k tomu, jak využívat to, co se u nás privatizovalo. A já si myslím, že je skutečně důležité, abychom se na ty firmy, které u nás vyrábějí produkty a technologie, které my potřebujeme pro naše ozbrojené síly a pro naši obranné schopnost, tak abychom je zkrátka přijímali jako něco, co je inherentně spjaté s tou infrastrukturou. Jsou soukromé, ale to neznamená, že v případě nějakých výjimečných právních stavů, stav ohrožení státu, válečný stav, tak v těchto případech se počítá jenom jediná věc. Jestli ta produkční kapacita je na území naší země. Takže tyto strategické sektory si chraňme, počítejme s nimi pro naše krizové stavy, vnímejme je jako strategické podniky pro tyto účely, o kterých jsem mluvil a samozřejmě nastavme si i tu legislativní část tak, abychom byli schopni je využívat tak, jak vlastně i ty podniky často využívány být chtějí. Protože z toho, co já vím teda v tom obranném segmentu, tak tam je jednoznačná vůle prostě víc se na tom podílet, mít jasnou představu o tom, co by teda mohla být ta jejich role. Když se podíváme kolem sebe, tak jsme součástí NATO, vlastně země přesně jako je Španělsko, nebo vy jste vzpomněl Německo a Rakousko, jdou podle mě tou cestou spíš privátních firm, kdy se dokonce vytvářejí nadnárodní řetězce, které mají vlastně sídlo ve Španělsku, v Británii, ve Spojených státech a tak dále. Má v této optice dlouhodobě smysl udržovat státní podniky typu LOM nebo VOP?
Já ještě doplním tedy tu první část té otázky o to, že skutečně v žádné zemi západní Evropy není představitelné to, co se stalo u nás, to znamená ta opravdu téměř absolutní privatizace těch strategických schopností, kor prostě v oblasti vojenského materiálu a energetiky, je to něco nepředstavitelného, natož mimo Evropu, tam je to už úplně nemyslitelné a často nám to vlastně ani nevěří naši partneři, že když třeba řeší něco s nějakou českou firmou, že vlastně my daní máme jako absolutní kontrolu. To je nepředstavitelné. A ten důvod je, že je to tak prostě blízko spjaté se základními funkcemi státu. A ano, z hlediska biznisu nebo z hlediska volného trhu dochází ke spojováním těch různých subjektů. Můžeme se bavit o Airbusu, což je ohromný spletenec. Můžeme se bavit o GD, General Dynamics a General Dynamics European Land Systems, například se tady vlastně uchází u jednu z našich zakázek. To znamená, to jsou obrovské konglomeráty, které obsahují desítky, stovky, tisíce různých subjektů po celém světě. Ale málo která země, pokud se jedná tedy o významného dodavatele pro její ozbrojené síly, si dovolí to nechat opravdu jenom na tom trhu. Pokud si bavíme o Německu. Ano, tam nemají zlatou akci, jako třeba v Itálii nebo v Británii. Ale tam mají zákon o zahraničním obchodu, který říká, že u těch strategických odvětví jakákoliv akvizice nebo spojení více jak 25% té dané firmy musí být schváleno federální vládou. My tady takový zákon nemáme a myslím si, že bychom ho mít měli. Když jsem teda zmínil Británii, Itálii, tak tam, ano, Bae Systems bylo za opravdu největšího ekonomického libertarianismu až privatizováno v 80. letech ve vládě Margaret Thatcherové. Ale britská vláda si tam nechala jednu zlatou akci, protože je nepředstavitelné, aby takto významný podnik zkrátka si jednoho dne koupil nějaký zahraniční investor jako fotbalový klub. Je to směr, ke kterému se čím dál tím více upíná, čím dál tím větší množství i těch států, řekněme, evropského jednotného trhu, protože po té velké demilitarizaci a řekněme i deeskalaci v těch napětí mezinárodních 90. letech jsme se prostě dostali zase někam jinam. Ale co je důležité, nechat si nějaký základ toho, co vlastně nám pomůže udržovat tu techniku, kterou si pořídíme ze zahraničí v našich rukou. Ten zdrojový kód by zkrátka vždycky měl být v rukou toho, kdo tu techniku používá a ovládá, protože nejde o nic menšího, než o bezpečnost, zdraví a životy našich vojáků. Takže si myslím, že z tohoto hlediska existence státních podniků jako určitých integrátorů a držitelů těchto zdrojových kódů dává smysl. Pojďme ke konkrétní podpoře českých výrobců ministerstvem obrany. Když to laicky vezmeme optikou tendrů, které probíhají u nás, tak jejich vítězi zpravidla bývají zahraniční firmy. Lze v tom něco udělat? U těch největších projektů je to pravda, ale z hlediska celkových čísel, že největší počet projektů, drtivá většina, získávají české firmy. Co v tom lze udělat, aby i u těch větších projektů bylo více a více českých firm, kteří se to bude účastnit? No, zapojovat je do těch velkých technologických řešení. Ani Spojené státy. Jako opravdu největší velmoc zdaleka z hlediska výdejů na zbrojní, z hlediska exportu vojenského materiálu, z hlediska produkční kapacity, tím pádem logicky, nejsou schopni si prostě všechno udělat sami a vyrábět na území Spojených států. My se musíme snažit do maximální možné míry zapojovat do toho ty firmy na určité části té výroby do maximální možné míry, aby se zvyšovala technologická vybavenost těch firm a potom naší celé ekonomiky, samozřejmě zaměstnanost, socioekonomické výhody následují. Zároveň se prostě smířit s tím, že ty velké systémy, samohybná děla, protivzdušná obrana, bojová vozidla pěchoty, se nikdy nebudou dávat ekonomický smysl, ani technologický, abychom se je pořizovali jenom čistě z vlastních kapacit. Já se nedokážu představit jako žádnou svobodnou zemi, ve který by to mohlo fungovat. A ta autarkie, ta naprostá soběstačnost nefunguje ani samozřejmě u těch autoritářtějších režimů. Takže si myslím, že ta cesta je k tomu říci ano, tohle to zkrátka budeme brát od našich nejbližších spojenců a chceme, aby v tom bylo podle nějakých našich analýz, to třeba na sekci průmyslové spolupráce děláme, aby tam bylo aspoň 30% domácích technologií. V zahraničí je národní obranný průmysl vnímán jako součást obranných schopností státu, což se projevuje i organizací společných cvičení státních bezpečnostních složek a společnosti obranného průmyslu, takzvané cvičení v šedé zóně. Mm-hmm. Může nějaké takové cvičení proběhnout i v České republice? Já bych za to byl velmi rád. Může. Ta odpověď je může a moje odpověď je mělo by. Je to nový fenomén, který vlastně připravuje
i po té základní, řekněme, kognitivní nebo prostě vědomostní linii ten státní aparát a ten firemní aparát na to, že o sobě budou vědět, že budou vědět, jak vlastně spolu mají komunikovat o těch věcech. A ve výsledku, že budou připraveni na krize jakékoliv řádu nebo že diskutování nějakých problémů nebo plánů rozvoje schopností dlouhodobějšího charakteru. To znamená, jedině skrz takovouto komunikaci na nějaké bezpečné platformě za zajištění veškerých bezpečnostních opatření kvůli uniku informací a tak, tak si myslím, že může dojít k zvýšení odolnosti strategického sektoru státu, a tím myslím teda jak tu armádu, ozbrojené síly, tak ty výrobce. Prostě přijde krize, to znamená, co se stane. My to cvičíme v rámci aliance, my to cvičíme v rámci národních cvičení několik let. A já si opravdu myslím, že je nutný ještě s větší razancí a s větším detailem zkoukat na ty české schopnosti, protože tady máme a protože ve výsledku v těch špatných scénářích nám nic jiného ani nezbyde. A ten typ cvičení, takzvaný Grey Zone Exercises, je nový fenomén, nový nástroj, jak k tomu přistoupit, abychom tu odolnost zvýšili tedy nejenom v tom strategickém sektoru, ale i řekněme ve společnosti jako takové. Protože v momentě, kdy jsme měli tady v březnu výbuch epidemie a nástroje na její řešení jsme teprve hledali, tak to bylo právě jedině za využití jak vlastně celé společnosti. Já si myslím, že bychom to měli prostě jako z principu zajišťování bezpečnosti co nejvíc využívat i v této krizi, ve které teď jsme, zdravotní, a o to víc v těch, kde opravdu těch klientů je málo, těch výrobců je málo a ty technologie jsou mnohem náročnější, jako je právě jako je ta obrana země těmi klasickými vojenskými prostředky. No. Když jste sám vzpomněl širší mezinárodní spolupráci, lze nějak jako vydefinovat, které země v oblasti průmyslové spolupráce jsou pro náš vojenský export důležité? Jednoznačně, tak tam ty statistiky jsou docela průkazné o tom, kdo je vlastně naším největším partnerem, a já jsem rád, když tady hovořím tak často o technologiích, že naše produkty se skutečně prosazují nejvíce na těch technologicky nejnáročnějších trzích. Zdaleka naším nejvýznamnějším exportním partnerem pro český vývoz vojenského materiálu jsou Spojené státy americké. Největším vývozním regionem, když tady vezmeme tu regionální skladbu, tak je Evropská unie. Evropa jako celek, ale i Evropská unie jako taková. Pak následují samozřejmě ty rostoucí teritoria Asie, zvláště teda jihovýchodní Asie. Co je nejlepším vývozním artiklem českého obranného průmyslu? A rovnou ještě pod otázku, jak to vypadá s L-39NG po té, co získala všechny potřebné certifikace a dokumenty? Na tu první část otázky je těžké odpovědět jednoznačně, protože většina našeho exportu, jak jsem vlastně říkal, nejsou finální výrobky. Je to právě excelence těch menších středních firm, ale konec konců i těch větších. Jo. V Evropské unii se jim říká firmy středních schopností, to znamená tam malé firmy, pořád se říká malé střední podniky, co to vlastně znamená. Tak malé firmy jsou do 50, střední do 250 a ty nová kategorie těch středních schopností takzvaných je do 3000 zaměstnanců. Jo, takže 50, 250, 3000 zaměstnanců. A v podstatě všechny firmy domácího našeho českého jsou tyhle ty jakoby malé. A jenom šlo o to, že když se teď začaly řešit nějaké evropské kolaborativní programy nebo programy spolupráce za financování Evropské komise, tak zkrátka chtěli jsme nějakou mezikategorii, protože když to srovnáte potom s firmami jako Nexter, Airbus, KMV, Rheinmetall, to jsou prostě desítky, přes 100 000 zaměstnanců, úplně jiný typ fungování těch firm, úplně jiný dosah, takže tam samozřejmě každá naše firma, i ty největší, jsou jako trpaslíci na tom světovém trhu, což nevadí. Ale naším nejlepším vývozním artiklem je skutečně důraz na ty nejmodernější technologie. To znamená něco, v čem to prostě nelze vyrobit jenom levněji, protože ta levnější varianta není dost. Jo? A tím myslím, čehož vývoj třeba zabral desítky let. Já zmiňuji příklady, jako je právě pasivní sledovací systém Věra, kde opravdu ještě pořád máme x let náskoku před jakoukoliv světovou konkurencí. Rád zmiňuji podvozky Tatra. Konec konců právě i s firmou Nexter mají několik společných projektů i do celého světa. Ale celá indická armáda na tom jezdí. Jo, a to bych jmenoval další desítky zemí, ve kterých jsou úspěšní. Takže myslím si, že jako pro náš trh
ten nejlepší vývozní artikl jsou skutečně ty unikátní technologie. L39NG má jednoznačně budoucnost. Je to projekt, kterýmu věřím, prostě vypadá velmi, velmi dobře. Mám velmi pozitivní reference od zahraničních zákazníků. V některých zemích jsou ta jednání velmi daleko. Ten svět v tomhle neklame, když přesvědčíte zahraniční zákazníky, jakože prostě náš obranný průmysl je na tom založený, tak je zjevný, že to prostě není jenom protekcionistická politika udržování pracovních míst tady u nás v republice, ale že to je o tom, že to má potřebný technologický parametry, aby to splňovalo ty nejnáročnější úkoly, které si ty naše zahraniční zákazníci vytyčí. Jo? A proto si myslím, že to samý čeká L39NG v České republice. Koronavirus trápí celý svět. Jak moc ovlivnil mezinárodní spolupráci a obchod? V tuhle chvíli, a myslím, že i v příštím roce, nám z hlediska těch statistik nebude připadat nic výrazně jiného nebo nějaký propad, protože nám běží už ty smlouvy, které se podařilo uzavřít v minulých letech a jejichž kontraktační plnění trvá vždycky nějakých x let. V čem to ovlivnilo od března je samozřejmě to, že vlastně nemožnost cestování, nemožnost toho přímého kontaktu s zákazníkem v tomhle velmi konzervativním prostředí, kterým armády a obranné průmysly jsou, tak prostě má velmi významný efekt. Nikdo nebo téměř nikdo opravdu nechce a nemůže řešit takto citlivé věci po kabelu, kdy prostě nikdo nevíte, kdo je na něj jako napojený, kdo do něj jako vidí a kdo z něj něco slyší. Jo. Proto ta jednání jsou často vedena úplně bez elektronických přístrojů, proto se podepisují všechny různé NDA a z tohoto hlediska, protože se jedná o ta nejcitlivější data, o ty nejcitlivější technologie pro stát a pro státy všechny, tak ten přechod k té komunikační digitalizaci tady si myslím nebude tak rychlý a samozřejmý jako u těch civilnějších oblastí. Já si myslím, že to je jednoznačně jako obrovský posun z hlediska digitalizace státní správy. Je to minimálně jako největší impuls, jaký tady mohl být, jakkoliv nešťastný a tragický. Ale prostě z povahy toho vyjednávání o partnerství na poli obrany schopnosti zemí je těžké si představit, že najednou se to bude prostě streamovat po konferencích. No. Ta digitální platforma je vždycky dobrá pro udržování nějakého styku, nějakého partnerství, ale málo kdy, opravdu velmi výjimečně pro jeho navázání. Konkrétně u toho obranného průmyslu určitě dojde k výraznému procentuálnímu nárůstu schůzek, které takhle budou realizovaný, ale jakmile to jenom trošku půjde, tak to bude muset být vlastně dojednáváno a přeneseno zpátky na tu fyzickou interakci. No. Jednou z vašich oblastí působnosti je věda a výzkum. Často to bývá tak, že armáda bývá na čele inovací. Je tomu taky u nás v České republice? Není. Ale je to samozřejmě daný těmi prostředky, které tomu jsou alokovány. My dáváme stabilně, dlouhodobě na obranný výzkum, vývoj, inovace okolo 440 milionů korun ročně, což vzhledem k rostoucímu armádnímu rozpočtu znamená, že neustále taky klesá to procentuální vlastně zastoupení toho výzkumného elementu tam. Ale proto já právě věřím, že v tom našem případě je klíčové skutečně otevřít a vytvořit, tomu říkám, ekosystém komunikace a fungování s těmi soukromými aktéry, jak jen to je možné. To znamená, ekosystém založen na třech pilířích, prostě na uživateli, armáda, policie a tak dál, na výzkumném prostředí, univerzity, ale výzkumné laboratoře a tak dál, a taky na těch výrobních kapacitách, protože jeden potřebuje druhého pro svoje dlouhodobé, střednědobé plány a někam se to nehne bez toho. Takže já si myslím, že tohle nás může výrazně obohatit a proto jsme právě s panem ministrem Metnarem letos v létě zahájili takovou novou iniciativu v rámci širších reform, který letos dělám v rámci výzkumu vývoje, tak jsme zahájili právě větší vtažení těch veřejných vysokých škol do toho našeho procesu, do vzájemného informování se, aby oni nám říkali, na čem pracují. My jim právě říkáme, kam s tím mohou jít třeba v rámci našich nějakých působností. A vlastně takovým středobodem tohoto snažení a potom snad i epicentrem nějakých dobrých nápadů, které se budou moci využívat, by měla být Univerzita obrany v Brně. Opravdu se snažím vytvořit ten systém tak, aby zahrnoval všechny možný aktéry, kteří by v tomhle měli hrát svoji úlohu z čistě strukturálních hledisek, jo? Jako třeba právě Technologická agentura České republiky, s Ministerstvem průmyslu a obchodu se o tom bavím, s Ministerstvem zahraničí, aby potom tyto naše řešení mohly uspět na zahraničních trzích. To, že náš armádní výzkum jako takový, nebo obranný výzkum vývoj není na špici,
je daný, bych řekl, strukturálně. Prostě u nás to tvoří opravdu jako minimální procento. A když se kouknu na americká čísla, tam dlouhodobě opravdu bylo přes 50% veřejných výdajů na armádní účely nebo obrané. Jo? Takže u nás jsme okolo 1% klesáme. Je to fenomén, který všem je vlastní evropskému trhu, to musím zdůraznit, jo? Těch 50 to je trošku extrém, ale je to fenomén, který je vlastní i těm vlastně nejvýznamnějším zemím z hlediska nějakých obraně průmyslových kapacit, jako je Německo, Francie, Španělsko, Itálie. Ono to je vlastně reflektováno v nějakém cíli, které si dala Evropská unie z hlediska PESCO. PESCO je stálá strukturovaná spolupráce, je to nějaký rámec, kde se mají společně rozvíjet schopnosti armádního. A potom jako takový doplněk k tomu je Evropský obranný fond, který vzniká, aby tyto dobré nápady a vývojové projekty financoval, jo. A i to PESCO vlastně si dalo za cíl, aby dohromady souhrnem všech příspěvků na obranný výzkum vývoj, aby dosahovaly členské státy EU 2%. Jo. Takže to je ambice, jsou 2%. Já si takhle myslím, že my tam můžeme skočit, jako, protože ty prostředky jsou relativně opravdu malé z toho celkového objemu, ale musíme mít dobře najeté, na co přesně bychom měli využít, aby ty naše technologie zase byly na světové unikátní úrovni. Aby to prostě nebyl výzkum a vývoj něčeho, co bude, ano, přesně na míru našim potřebám, ale vlastně technologicky to zapadne, naprosto nekonkurenceschopné. To nechci, to ne. Proto já jsem vlastně udělal tu velkou reformu výzkumu vývoje. Po 9 letech jsem změnil nějakou vnitřní legislativu ohledně toho, ale především jsem vlastně tematicky to začal směřovat k těm technologiím, ve kterých já věřím, že právě s tou integrací a synchronizací s tím civilním sektorem v oblasti kybernetických technologií, vesmírných technologií a umělé inteligence a robotiky si prostě můžeme opravdu dostat k těm nejvýznamnějším hráčům tohoto biznisu na světě. A stát se prostě něčím, jako je Estonsko v oblasti cyberu, jo, v oblasti kybernetických technologií. Když prostě v NATO řeknete cyber, tak všichni říkají, jo, tak tohle je Estonce. My bychom na tomhle, na této značce a na tomhle postupu mohli opravdu hodně co získat, kdyby si nás s tím ve světě spojovali. Protože jestli jedna věc mě za těch posledních 7 let tak nějak z té praxe, tak jestli jedna věc mě tam jako utkvěla, tak je to, ale že v zahraničí jsou na ty české technologie, pokud s ním mají nějakou zkušenost, extrémně hrdí, že je mají. Jo. A často vlastně jsou jako z nich mnohem víc nadšení a mnohem víc je uznávají než my sami. Poslední otázku to trochu odlehčím, protože vy se teďka užijete období mediální popularity, stal se mediální tváří nové kampaně Víme, co máme, kterou připravilo Ministerstvo obrany, která představuje moderní přístup k podpoře obranného průmyslu, nebo se o to aspoň pokouší. Popište jí, co stálo za jejím zrodem. Za jejím vznikem stála situace, kdy jsem seděl v kanceláři a nemohl jsem se s nikým potkávat, nemohl jsem nikam jezdit a zároveň jsem viděl, že opravdu máme určité limity z hlediska jako i našeho státu, natož těch zahraničních, v tom, abychom věděli, co tady vlastně máme za technologie, za firmy. Co tady máme na řešení té současné krize epidemiologické. To je krize zdravotní nebo zdravotnické povahy. Ale i tohle z toho, jak je vidět velkým nasazením armády a ministerstva obrany, je něco, k čemu přispíváme velkou měrou. Protože připravenost na krize všeho druhu, to je prostě v našem DNA. Takže jenom seznámit s tím toho českého diváka nebo vůbec občana naší republiky, že tady máme něco, co bychom měli využívat, co bychom neměli nechat padnout a s čím bychom měli umět pracovat, je důležitý. Natož vzhledem k té struktuře toho obranného průmyslu, že je závislý na exportu, natož je to důležitější prostě ukazovat v zahraničí. Protože nehledě na to, jak velká ta firma, jestli má 100 000 lidí, jestli má prostě ohromný takzvaný zdrojový odbor, jo, nějaký sourcing departments nebo sourcing divisions, tak prostě neví, co tady u nás se vyrábí. Dokud tam prostě nemá nějaký konkrétní zájem, že třeba by ta vláda po ní chtěla, aby někoho zapojila. To se nám přesně děje. V momentě, kdy jsme začali s tou lokalizací, s tím, že jsme řekli, jo, to jsou velké zakázky, ale my chceme, abyste v tom měli 30-40% českých firm nebo českých výrobků toho objemu. Tak teprve v ten moment najednou ty obrovské firmy se začaly zajímat o tom, co ty firmy u nás, ty český, dělají. A nejenom pro ten konkrétní projekt, ale mělo to i takzvaný spillover efekt, nebo prostě efekt nějakého přelití do dalších oblastí. I těmhle velkým firmám bych rád, kdybychom to ukazovali, aby si prostě všimli, že tady máme něco unikátního, co třeba můžou využívat sami. A pojal jsem to takovou odlehčenější formou, já jsem velký fanoušek filmů. Já jsem si říkal, udělejme to tak, jak bych to chtěl prostě sám vidět. Jo.
jsem se s takovouhle kampaní vlastně ve světě nesetkal. Říkám, je to konzervativní prostředí, uvidíme, co to udělá, jestli se to bude lidem líbit. Dokážete si představit, kolik kabelů je potřeba do jediného bojového vozidla pěchoty? A nejenom kabely, ale i protipožární systémy, interkomy, palubní displeje. Takto si představuju budoucnost českého obranného průmyslu. V tom jádru toho, proč vůbec máme na ministerstvu obrany sekci průmyslové spolupráce a proč tu agendu tam posledních 6 let dělám, je ta bezpečnost a obranyschopnost naší země. Já jsem se svým týmem zpracoval analýzu o tom, že akvizice armádní jsou vždycky investice do naší ekonomiky. A investice s vysokou přidanou hodnotou, protože jsou to jako pokročilé technologie, je tam opravdu velké množství zaměstnanců, který to přinese. Když počítám jenom ten podíl těch domácích firm, nehledě na daně, a to se nebavím jenom o sociálních a zdravotních odvodech, ale prostě i na tom, co se tady reálně vyrobí. Takže to jsou peníze, které se v té ekonomice násobně vracejí do státního rozpočtu. A to, že to umíme, to, abychom neměli tu podobnou diskuzi jako směnáři, jestli tady vůbec něco je, tak to jsem právě dělal s tím videem nebo tou sérií videí chtěl ukázat. Proto jsme pro vás připravili krátkou sérii videí, která vás přesvědčí, že český obranný průmysl je budoucnost. Víme, co máme. A chceme, abyste to věděli i vy.